Vylezli jsme asi tisícovku od basecampu. Nacházíme se ve 3,5. A je to teda strašný. Za chvilku zase se ozvu. Je to tady peklo. Nemáme mačky, jídlo, vodu, už jsme tady třetí den, fakt nevíme, co s náma bude. 4500. Jenom sníh a led. Zhruba 5500. Už asi půjdeme dolů, nevím, co mám dělat. Posledních 300 výškových metrů. Když tak nevypadá, jsme na pokraji sil. Ano, někteří přiznávám, já. Už to chybí vrcholová hlava, tu vám ukážu potom. Jsme tu posledních asi 200 metrů, převážně převislým a spárovitým a komínovým terénem, ale to už by mělo být v pohodě. Odsud se nahoře. Tak jsme to dokázali. Akorát nechápu se na vrchu a na Purnu dělat ten rybník. Na vrcholu a na? Ty vole, na Purnu jdeme už asi tak týden. Jo. Jsme na vrcholu, ještě čekáme na Martinu, dělej. Co tak? Klouži to, bacha. No pohled do kamery, ne? To nemůžu. Vypraskla čočka. Čočka. Jo. Medvíci se fakt klepej.